prosinci zastavila cestu Kadaně do Jihlavy sněhová kalamita a zápas se odehrál až během reprezentační pauzy. První z 12 gólů večera přišel ve 12. minutě a jeho autorem byl David Kajínek, který se prosadil i trochu se štěstím. V 16. minutě přidal svůj zásah Matěj Pekr, který využil nahrávku Tomáše Čachockého. Gólová stavidla se protrhla ve druhé části. Ve 22. minutě doklepnul Vlastimil Dostálek puk do odkryté brány a bylo to o 3 góly. Kadaň sice ve 24. minutě snížila zásluhou Bláhy, ale to byla od hostů jen labutí píseň. Šestá minuta pak byla ve znamení gólu Jana Holého, který uklízel puk do odkryté brány. Neuběhly ani 2 minuty a Jihlava se radovala po páté. Tentokrát byl autorem gólu Tomáš Čachocký. Ve 32. minutě se do puku opřel Adam Zeman a bylo to 6-1. Závěr druhé třetiny ještě okořenila povedená bitka, ve které Jakub Suchánek vysvlékl hostujícího Foltýna z horní části výstroje.
Pouhých 29 sekund před druhou sirénou se do střelecké listiny zapsal i Václav Kůža. Destrukce Kadaně pokračovala i v poslední části. V 51. minutě se přesně trefil Dominik Hrníčko. Verbik dostal chytrou nahrávku od Osmíka a se zakončením si poradil na jedničku. Lidé v Ochozech cítili, že desítka visí ve vzduchu. Dvouciferné skóre vystřelil pro diváky v 56. minutě Tomáš Jiránek, který pohotově tečoval střelu holého. Závěrečnou podobu dal výsledku v 57. minutě Matěj Pekr, který se jako jediný ten večer prosadil i po druhé. Jde do zkrácené pauzy s luxusním 13-bodovým náskokem od druhého místa. První zápas po pauze nás čeká v pondělí, kdy přivítáme Litoměřice.